Otomary Lodge možná vypadá romanticky, ale ubytování zde bylo asi to nejhorší, které jsme po dobu naší cesty zažili. Pokoje byly špinavé a vlhké, jako toaleta sloužil jeden belík pro 10 lidí. Kolem byl jedovatý sklípkan, který když se rozběhl, tak dupal, jako kdyby po pokoji běhala myš nebo ještěrka. Zízlení tváře neboli skarifikace udává příslušnost ke konkrétnímu kmeni. Usoudili jsme, že ubytování v dutém baobabu by možná bylo lepší než v zatuchlé lodži. Tak, tady to máme. Jo, budete ještě spokojení za hotel. Maintenant, quand on va sur le grenier, il faut enlever d'abord le chapeau. Là, tu viens voir un peu. Do sýpky sice správně mohou lézt jen muži, ale výjimečně dovolili nahlédnout i ženám. Bonjour les papas et les mamans. Soyez les bienvenus. Nous sommes les enfants de Marie. Il est bon de te faire. C'est les papas et les mamans aussi. Tu as compris? Je suis marin souvent. Ah non, pas marin. J'ai même des sirops de tamarin. Vidíš tady pauzinka. A co vy pěstujete na dědečkovi? Úžasný, jak ten pomocník tam vždycky vezí tady opatrný tím a strčí hru. Já bych radši dělala tu mužskou práci v tomto případě. Lidi tady můžou zůstat bydlet, taky turisti, takže tady třeba jim má nějaké pokojíky. To budete s láskou vzpomínat na Otomary Lodge. Ne, můžete. A co ty dělá prostě? To on dělá, pouzuje ti. Thank you.
vám jo, aby to rozvalilo. Každý den jste viděli několik nebezpečně vyhlížejících havárií. Tak jako jinde ve světě, i zde jako úkryt před nájezdníky sloužily podzemní vesnice. Pod náma. Já jsem se nám chtěl nakoupnout, pak jsem se uvědomil, že... If the ladder is standing, that's the problem. What is problem? Okay, we can... Po extrémně rušných ulicích města Abomey nám náš hotel připadal jako oáza klidu. Celý areál je zdoben dřevěnými sochami, chovají zde antilopy a 3 krokodýly. No jo, hola, vlezli do vodičky. Jo, Pozor, dokáže vyskočit. Já jsem si stoupila tam dopředu a vlastně byla radši byla vyskočit. Takovýto otvírák se určitě jen tak někde nezaloží. Tento horochorožec nás docela pobavil. Jo, nejenom tu hranvězdy, vesnic víc. A tam vězdy, měla hůvo. Thank you.
to nějak nejvíc tohoto typu nemáme? Ne. Jirko, doslouchám. Takže ty zkušenky, ale zkušený. Vlastně i normální do rány zkušenky. Čím větší, čím lepší. Čím lepší, čím lepší. Prodej otroků do nového světa probíhal i v Beninu. Oudiah je známý svou několika kilometrovou cestou otroků, zakončenou bránou, odkud není návratu. Někdo vyfotí, ten vám to vyfotím z okna. Jsou požehnaní. Plody salámového stromu sice vypadají velice pěkně, ale ve skutečnosti jsou pro lidi jedovaté a jedí je jen sloni. Tady se vedu představit, že by ti to sežralo kravky, bankoma. To by si se asi už tíře dočkala tady. No vidíš, já... Aha, autě je tady někde. Oudiah mají i svatyni, která je zasvěcena krajitám. Já jsem opatrně jenom šáhnu. To si není sysky, ale furt je to. Tak vlastně se udělají panenky, které se ta žena stará, jako by ta dvojčátka žila. Příjemné francouzské kavárničce jsme měli možnost poděkovat Sheile za vedení a organizaci celé naší cesty. V této katedrále sloužil mší papež Jan Pavel II. I papež František. V celé městě a okolí došla nafta, takže náš řidič Muhammad musel koupit pašovanou naftu v kanistru z Burkiny Faso. Oni myslí, Ne, ty listy mi k ní nepasují úplně. Okolí jezera Ahémé a zejména vesnička Pasotné jsou centrem kultury vůdů. Měli jsme dokonce možnost prohlédnout si jednu ze svatyní. Dneska v noci, takže by se neměli připovat a nechci ženy. Den
he's the headmaster of all this. Mm-hmm. He's going now to explain out. So is the headmaster of this temple? Yes, of this temple. Mm-hmm. It's him. Mm-hmm. You see, it's very dangerous face. Mm-hmm. I'm a nebezpieczny obliče. Very dangerous. If you but the God is good. You say? The God is good. Yes, it's good. Yes, I know. But you know, if you are, I don't understand. I don't know how to explain. If, for example, you did love yesterday night. Oh yeah. Then you this is when you have your period for women. Yeah, for that time you will die. Kdybyste tady měla nějaká menstruace, takže bychom... Its name of this tribe is Jagli. Takže tady to božstvo slovo se jmenuje Jagli. Le fétiche qu'on appelle Jagli, c'est un fétiche qui protège le village. It protects the power of this tribe. If you enter in this village, you will see many people. Mm-hmm. It's because of the power of this tribe. Mm-hmm. They're taking care about them. Yes, mm-hmm. They are protecting. A důvod, proč tady je v té vesnici spousta lidí? V této svatyni vše proběhlo v klidu a pokoji. Ale když jsme po svátém lese v otevřené svatyni chtěli fotit vůdu rituál, tak nás jeho účastníci hnali mačetami. To je to. Protože já teďka... Thank you.